A zdar z Bambus, tady je Bambus, vítám vás u dalšího videa a dnes tu hrajem Geometry Dash. Doufám, že vám to nevadí a já myslím, že bychom se do toho měli pustit. Pokud někdo neví, co v téhle hře... já je tady můžu ničit. Pokud někdo neví, co od téhle hře jde, tak vlastně... Vy si tady prostě vyberete třeba kostičku, mně se líbí tady ta. A vlastně tady máte různé levely. Tak. A my začneme jedničkou. Vlastně vy jste taková kostička a skákáte. Já nejsem takovej amatér, takže nic proti, který to neumí. Ale já to trošku umím, takže... Chvilku jsem to hrál, měl jsem nějaký ty levely, no. Pak jsou tady ještě mince, pak názorně ukážu. Pak jsou takovýhle různý teleporty, který vás změní, takže můžete být v raketce. Tak. A pak tady máte zelený, který vás vrací. A máte takovýhle mince, který musíte sbírat. Nebo nemusíte, ale je to pak dobrý. Já nebyl blízko. No nic, je to jenom první level, nebudu se ustřílet. Jsi daleko. Já jsem amatér. Proč? Bunk, bunk, kabunk, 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 kabunk. Oh yeah. Oh yeah. Budeme se soustředit. Zkusím se teda soustředit. No tak to máš, seber se. Nedokážeš ani... Vážení diváci, Bambusák neumí skákat do Geometry Dash. Už to tak je. Když mě sledujou a umí hrát Geometry Dash, tak se nedivte, který mě znají, že vždycky mám vyhraný kola. Víte co? Budeme to dělat po pořadě. Vyzkoušeli jsme se jedničku, tady nějaká luxus reklama. Tak já se vám ozvu, až skončím. Tak jo, jsem tu zpátky. Otravná reklama skončila. Tak zkusíme dvojku. Ta růžová, to obdivuju. Tak jeden bod, protože je to růžový. Budu se soustředit, co vy na to? Já jsem tak rád, protože umím to rád a za chvilku spadnu. Pomoc, kde to jsem, já jsem daleko. Pomozte mi někdo. O, tady je mince, jak jí měl sebrat. To nevadí. To je easy. Další raketka. Easy a další mince. Příště si na to dám pozor. A tady už to není jen tak, tady je to cikcak. Jo, hop. Hop, hop. Tohle je lajtko verzi za peníze. Si tam můžete vyrábět. Můžete si tam vyrábět totiž půl verze to a tam si můžete vyrábět vlastně svoje mapy. Level.
Jo, barvička. Zkusíme trojku. Tak jo. Co to bylo? Já se cítím jak trapa, který neumí hrát. Když jsem v klidu, tak to umím skvěle. Drajout! Bambus. Skvělý hormon. Ješím ráno se nemůžu se poškrábat. Ne. Strašně šimráno. Sakra. Já nemůžu. Ne. Neškrábej si nás. Jsi daleko. Ne. Tomáši, nedělej to. Musím. Dobrý. Stihl jsem to. Sorry, že mám tu výko. To takové. X-step, dáme si X-step. Nejtěžší. To vypadá lípově. Co jsem to změnil? Mí kámoši říkají, že tohle je nejtěžší kolo. Asi měli pravdu. Další reklama, tak já se ozvu. Jak jo, jsem tu zpátky. Jo. Víte co? Já se na to vyseru. Ne, Tome. Mám boze, že vždycky drží. Já to dal. Co? Tady byl dort? Já nevím. Mě baví tohle. A já myslím, že už natáčím docela dlouho. Napište mi do komentářů, jak dlouho mám natáčet. A čau.